Kotvičníková farma jsme proto, že jsme, je to byla první bylinka, se kterou jsme začali. A kotvičník vlastně je známý nejen jako zelená viagra, ale i všelek. Pomáhá na problémy s vysokým tlakem, s cholesterolem, s dnou, s cukrovkou, ale samozřejmě i s plodností a má i afrodiziakální účinky. Začali jsme s kotvičníkem a potom jsme se podívali po bylinkách s podobnými účinky, jak má kotvičník. Začali jsme se zabývat takzvanými adaptogeny, které pochází hlavně z čínské medicíny a časem jsme k tomu přidali i bylinky z naší přírody a drobné ovoce. Prostě všechno, co se dá sníst nebo co aspoň trošku léčí. Postupně jsme začali bylinky i zpracovávat, vyrábíme z nich čaje, tinktury a kapsle. Snažíme se zákazníkům vysvětlit, jak si je může doma potom pěstovat sám. Pokud by se někdo rozhodl pěstovat kotvičník i doma, třeba na balkoně bez zahrádky, není to problém. Malý kotvičník vypadá asi takto, ale dokáže dorůst i do rozměrů třeba převisu i 2 metrů. Má krásné žluté kvítky. Na noc se zavírá jako mimoza, dáme ho do truhlíku, kde mu dáme výživnou půdu jako pro zeleninu s přídavkem kompostu. Zálivku mu nedáváme příliš velkou, jenom když je velice sucho, protože je zvyklý na teplé, suché počasí ze svého přirozeného prostředí. Pochází z jeho východní Asie a už ho najdeme i kolem Středozemního moře na plážích, takže umí růst i na písku. Několikrát za tu sezonu ho můžeme ostřihat, sklidit, udělat si z něj čaj nebo ho naložit do tinktury. Můžeme ho samozřejmě i jíst syrový. Nejcennější sého kotvičníku jsou semena, které jsou velice pichlavé. Na druhém místě jsou kořeny a potom následuje samozřejmě i listy, slody, hamy a květy. Kotvičník není mrazuzdorný, takže ho dáváme až po ledových mužích a pak ho sklízíme definitivně v září. Jestliže nejste zahradníci a raději si pořizujete hotové produkty, tak čaj si můžete zakoupit u nás, ale až v létě nebo koncem léta bude. Tinktury máme s skladem a kapsle také. Jinak o jiných bylinkách léčivých, o tom, jak je zpracovávat, jak je pěstovat a co všechno umí, se dočtete na našich stránkách kotvičníková farma.cz.